Ahoj děti, pojďme se na opakovací stránce, která je nadepsaná červený trojuhelník podívat na druhé cvičení. Stále říkám, jsme na opakovacích stránkách, takže jenom prosím, dejte se do práce. I dopočítávání jste zvládli samostatně, tak to jsem rád. Na začátku jste si přečetli zadání: použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Já to dopočítadlo teďka nechám spát, protože jsem vás předtím učil, že to můžete vypočítat pomocí příkladu 9. A kolik chybí do deseti? 10? 10 bez 9 je rovná se 1 odzadu odečteme. Dvě a kolik chybí do čtyř? Čtyři bez dvou rovná se dvě. A dvě chybí do čtyř. Jedna a kolik chybí do pěti? Pět bez jedné rovná se čtyři. A čtyři chybí do pěti. Tak, teďka už budete říkat výsledky, které tam doplním. Pět a kolik chybí do sedmi a dvě chybí do sedmi. 3 a kolik chybí do 7 a 4 chybí do 7. 7 Sedm a kolik chybí do 10 a 3 chybí do 10. 5 a kolik chybí do 10 a 5 chybí do 10. 3 a kolik chybí do 5 a 2 chybí do 5. 9 a kolik chybí do 9 a 0. Tak a teďka už jenom čísla. Říkáte 2. Slyším opět 2. 4 pro jistotu. Jo, je to správně. Zkontrolovali jste si to? Porovnali jste si řešení? Tak jestli tady to máte dobře, tak dopočítávání opravdu budete potřebovat a ulehčí vám to počítání no, ve třetím díle matýskové matematiky, ve čtvrtém, no pořád.